Ir besser bad. Oh, dai, ci sarà la scatola di Ora non è videico. Hanno rimesso la nuova bad. Ma metà di update. Caro baby in yo. Ok, ci posso essere tady. Proprio tanto se tam bylo napísané v té vita, už se to otevře, až v nějaký dátum. Už to je asi otevřité, ale tady nový update, a že tady je úplně zvětšená mapa a bude to zajímavé. Jdíme na to. Jsem na to mega zvědavý, nevím o tom nic, nic jsem si nespojiloval. Brutální začátek. Kámo, já ty updaty miluju. To se tam úplně něco přidává. Co to je? Co to je? Okay. Počkej. Wow. Halo. Proč se vyprhra? Proč se vyprhra? OK, jsme tu. Jo, je tady vánoční update. Co se si hned všiml? To co je? Jo, aha, to je ta včela. Že prosím, bude vypadat tak včela. OK, dobré. Už chápu. Sem můžeme jít. Počkej, já se trochu... Zvýším to. Já se dál kvíte, co to mám. No, to otevřeme. To všechno bylo locked. OK, můžu tady něco otevřít, to ví. Co to to? Nevím. Musíme to zkusit všechno. Nebo to by ještě písalo. Či písalo? OK, všechno je zavřité. Co to to? Locked. OK. Díme. Na 24. O. To asi jedno, co stačí, že? Aha, tak to bylo trošku nepříjemná cesta výtahem. Zkusíme znovu, či všechno, či něco poté pootevíte. Vždyť až jsme na to. OK. To je označené tím králíkem. Ta se bude moct nadzít asi. To je pita, OK. To je Pikmon. Pikmon, co tam bylo na začátku. Tuším. Jdeme dále. O, teda se má být nový. Teď je pěkně, co bylo na začátku. My máme nový být. Close. Kouknu se sem. Deleguje se to. Já jsem si nějak... Já jsem tady z dva na epic, aha. No. Hodně lepší. Halo? Kde? Melon. Kde je to děcko? To děcko je... O! Ty si jo. Ale... Catch the baby. Jak ho mám chytnout, ale? Jak? Jak? Investič apartment. Co je investič apartment? Já jsem vygooglí, tady chci vést taky. Vyšetřovat. Mám vyšetřit apartmán. Jak ho mám vyšetřit? Jak ho mám vyšetřit apartmán? Ale jak ho mám chytnout? To co je za blbost? To bude asi na party. To se nesíháme dohrát ten part. Určitě ne. Je až další horolečka tady. Proč je tady samý ten králík? Pohoda lákat. Já nevím. Tu je. Se ho nebudu koukat.
Já nevím. To nejde prostě. To se nedá. Já toto seru. Já to nebudu jako toto. Idioti. No víc můžu takto. Tady máš cosi papír. Pick up cosi. To dáš sem. Tak. Sebereš tady další. Toto. Tak. No. Jo, počkej, to máš na to tam, počkej. Sem. Jedna z tři jsou, OK, já mám tři. Halo. Co tam nemůžu dát? No. Proč to tam můžu položit? Já že jdou PR music, to asi nebude to. Asi si dáš tady něco inčího. Okej. Okay. Můžu šuplíky potvírat. Nebo tak něco. To je porožka iba. Oj. Aha, to bylo iba toto, okej. Okay. Bak, okej. Okay. Oh, tu je! Tu je! Ano, to je ono. Dáš to sem a play piano. No. O! Oh. Přeskočit to chcou. O! To, tak jsem už... Je to ta switch, co? To zkusíš přehrát. Karovica. Vymeníš to za tuto kazetu? Co bude na tady to? Mě zajímá. A ukáž. Lepší. Horší. A yellow. To je to více. Ah. Dáš tam toto. OK. Unlock door to elevator. Já to nechápu. To buď zdení, ale... A, okej. Okay. Jak jsem si tohoto nemohl všimnout? Jak? Krač. Co to bylo? Pro boha, to co je? Tohle to bylo zajímavé. Tak to jde zpátky, ok, ta se něco stane. Catch the baby. Dobré. Dobré, nic. Nic, dobré. Snap records. Play. Kluč, tady se něco stane 100%, tady se něco pokazí. Unlock. Jdeš dálej. Všechno tady to něco bude. Tady se něco pokazí. To power out. Jak to mám, jak to... Bylo to jenom hodit, aha. To, co je to? To tady jak to je zasílkované, ne? Chce to.
Máme to. No. O. To prčic. To prčí. Rock fuse. Elevator, stop power. OK. Aj tu máš to si. Aha. Jedno tam patrí. OK. Kde sú tie ostatné? To bolo na tú modrú. A tu je co si ešte. A to chyba vedieť. Tak nic. Aha, okej. Okay. Investič to fuse boxes. Ja nevím, kámo, to je tá správna. Ja nevím proste. No power. Tady mám dát. Fuse box. Třeba si najít nějakou jinou. Já nevím. Tu mám tuto. Ty fuse, ale to je wrong. Prostě hente. To je modrá. Wrong fuse prostě. Já nevím, odkud to mám nabrat. Môžu ísť ver? Nemôžu ísť preč. Ja neviem, kde to mám nabrať. Ja sa tam musím kúkať aj na všetko. Tady sa niečo prehľadnú určite. Tu je co si, na to je iba fľaška. Tu je nejaká. Na to nic. Aha. Á, jo. OK. Nice. Co? Co je? Všetko je v porádku? Zastát to tady není. Koros to se mu v čem bude stále hrát. Jo. Počkej, to mám další, si budu další. Blbeček. Teta tam stále je. Že zastát to tu není. Co je tě dál? Tak. Tady je, je to vedí. Ako to tu zabereš? Už to je, ale moc není to prčic. To chvíti, a to co mám robit teda? A zase tu doprava. Co? Čo mi myslíte, co mám robiť? Dej kód ani. Já to nechápu. Stop baby stealing fuse. Ale jak to mám asi u mě zabránit, prčic? Já nevím prostě. Čeká, ale se jí hned tam. Jak on tam může utéct tam, já nevím. Čeká, je tam už malý. Hop! Já tebe nechápu. Však neve. Je pohádí po zemi. Už to robit nebude. Čo to chybno se stalo drá. Cílo, já tebe nechápu. Já se dopuknu na YouTube. Počkej. Takže. Oh yes. Jo, počkaj. Papa. To sa to dobre zbavil, toho decka. Super rodič si, Lukáš.
Poslednú zepe. Aha, ešte tam je vlastne balík. Už to bere. Už to fakt činí. Co je? Jo, to výtahu. Nakašli si. Cecko. Jej, čauky, čauky, nevystrašíš mě ty ničí, iba. Jedeme. Čo to stopte zase? Co je? To je na nulu, alebo co? Survive. Survive. No escape. Co? Žlutý. Mám. Noc. Žlutý. Aha. Nevadí. Jdeme rýchlo. Máme náskok. Velký náskok. Seber to. Uvidí. Rychlo. Dělaj, ideš. Sunet moon. Sebereš. Odekneš. Sebereš. Odekneš, ideš. Ideš. Oh. My jsme dokázali. To je exit. Stay here, stay forever. To si nachádá další díl, ok? Čo už 30 minut točím, půl hodiny točím normálně. Zajímavá hra, ale ok, budeme pokračovat na budouce. Ok, ale že pak se mi to nebude, že ten like, odběr, budu vědět, uvidíme se u dalšího videa, ty se s ním, čus.